Sobus to posílá na Tyžanyho, Tyžany bude střílet, tvrdá střela, gól! Tak je to tam, hned v 9. minutě. Zatím ta naše hra není vůbec špatná. Pozor na tohleto. Ty vole, to gól, no to mě podržte. Kadinovič na pravé straně, ještě to chytil nakonec. Zas tam je nebezpečný centr, zase hlavně. Ty vole, co to je? Posílá dopředu. Střela! Je to vyrovnaný! Je to tam! 22. minuta! Pomalejší malinko. Ty vole! Co to dneska je? Posílá to na Tyžanyho. Tyžany se uvolnil! Střílej! Gól! Je to tam! Je to tam! Dobrý centr na Tyžanyho a ještě výborná nahrávka! Střela! Gól! A posíláme Zlín do šatny s jednogólovým bankem. Mně přišlo jako offside. Krásný balon na Ojáska, střela, ještě dorážka, tak to jsme ještě zahrozili v nastavení. Šanci tam výborně udělal, volno, ještě nahrávka, střela, ty těsně vedle, wow. To budeme střídat, podívejte se diváci, samozřejmě děkuji Jurečkovi za hru až do této minuty a přivítáme Pecha na hřišti a uvidíme, jak to bude. Radim píše a bořil do hry, respektive je to na mě, píše Adam. No, je to na tobě, Adame, i trochu na mě, že jsem to přijmul. A Pech, pojď, vystřel si góla. Ty vole, to je šance. A kdyby byl nějaký průšvih, Jurásek, pošle to tam, ale nepovedlo se mu to opět dobře odehrát. Jo. Jo, Pech, pojď, střela, Ježíš, není to gól, ty vole, Pechu, to je škoda, já jsem mu to tak přál. Obu, a ten jde na toho Kuše, ale Kušej mu. Tady to je velice nepříjemný, Adam, neměl si pravdu, ten Kušej, to je hráč par excellence. Ty vole, tak je tohle to možný. Já se z toho zblázním. Jurásek! Je to gól! Je to gól! Vyrovnáváme na 1-1. Já jsem přesně věřil, že to přijde v 15. minutě. Na Duděru. Duděra po pravé straně a posílá to tam. Tým gól! To byla branka, 34. minuta, nádherný pas z pravý strany, neskutečný, přátelé, radujte se, píšte, gol! Neskutečnou, jak se přes ní máme dostat, to fakt nevím, do Uděra na té pravé straně, tam by mohl zase případně něco vymyslet a krásně nahrát, ale co s tím? Za chvíli to posílá dopředu, pozor, Jurásek, střela, gol! Gol! Je to 3-1! Tam až přišel obal a to by měl být někde na podzim a pokud se mi podáří ty vole, a teď rychle, teď rychle. Wow! Víme, jak rozhodčí rozhodne, jestli koukne na VAR, bylo to asi ještě před vápnem. Jo, bohužel, bylo to 10 cm před velkým vápnem. Co s tím provede? Zase tam ten mrňavej prostřed, tak to zkusíme přes něj poslat. Povedlo se, to pustý má, tak pojď. To je gól, hoši 83. minuta, no já jsem si sakra vodný. Dobře. Krásek. Kulička. Pojď. Je to gól. Ty vole, Jurásek se tam normálně prohnal mezi tou obranou neskutečným způsobem. Mario. A je to gól. Netrvalo to dlouho a Benfica v 17. minutě vyrovnává na 1-1. Se to rozuteklo na všechny strany, bude se rozehrávat na krátko. To nikdo neví. Tak na dlouho. A je to gól, ty vole, tak Benfica obrací rychle tenhle zápas ve svůj prospěch.
Jurásek na Douděnu. Tvrdá střela, gól! Wow, přátelé, ty brjo, nádherná střela po zemi. Tak, tohle je opět nepříjemný postupný útok a teď musí... Wow! Di Maria přesně věděl, co s tím balónem má udělat a přestože Mandus vyběhl, tak mu to tam strčil. Já bych řekl, že to šlo mezi nohama. A Buren, pojď! Tvrdá střela, ještě, no, dodaš to, je to gól! Jo! A 59. minuta, Jurásek! Tak, a tohle to je velice špatná situace. To prkinka rubovýho. Van Buren. Ještě, no, co je to tam? Jo, je to tam, jo, ty vole, to jsme to tam uklepali. Já mám jednu nevýhodu obrovskou, že nekoukám na skutečnou, ty vole. Pojď. Zase si to předkop moc do prkínka, to je škoda. Soupeř to jenom vyhazuje do autu. Ještě máme kolik? Ještě máme 3/4 minutky možná, ale ani to možná ne. Wow, to byla šance! Ty vole, Van Buren! No to snad není možný. Vteřin přetahujem, pojďme ještě zkusit rohový kop. Jo, ty vole, přátelé, jo, Van Buren, Dorli, tak, výborně, teď si to nakop moc, ale pozor, výborně, chytil, udělá kličku a jde sám, tvrdá střela, nebo ještě, dodaš to, je to tam, je to gól, jo, ha, ty vole, wow, chytil, přátelé, ne, tak je rychlík. Ale musel to zadrbnout, protože tam byla... Kde jsou všichni naši, jak nám přibíhají pomalu, já jsem byl tak rychlej, že utek vše modrej. Nestřela! Gól! To byla nádherná akce, 30. minuta! Taky to dokazuje, teď pozor hlavně na Ortize. Volně nachytila. Chytil ještě posílá na šance. Šrans střel! Ty vole, gól, taková kejda pomalá, wow! A to je, to byla nepřesná nahrávka, která se odrazila od těla soupeře a dostala úplně jiný směr a opět hrajou Pardubice. Máme tady nastavení 2 minuty, které už by vlastně v podstatě mělo skončit. Nevím, co tady rozhodčí, jako na co ještě čeká. Teď tam Dorli vletěl a píská se ještě co? Teď už je 2 minuty po nastavení. Vypadá to... Rozhodčí uklidňuje oba dva hráče, Černýho i Dorliho. Tak skválně, co to bylo, na to se podíváme ještě jednou. No, kluci tam do sebe vletěli oba dva, ale... Tak, pozor je to, pozor! Soupeř dostává výhodu volného kopu, je to dost blízko, tak uvidíme, jestli stane to... Ty vole, ty nám to tam vymetli, wow, no tak to bylo dobře kopu, sakra! Dorli tady je hezky odkrytý, tady je volno, takže Dorli může jít předu, nahrává na Holickýho, Holický posílá na Juráska, Jurásek je tam teďka sám, posílá to na Chytila, Chytil nahrává Šrancovi, Šranc to posílá ještě Jurásku, střela z první, je to gol, wow, já myslel, že to lečí vedle, už jsem pokládal normálně, že jistý, chtěl jsem se napít, nemůžu pít, když dáváme gola, ale kdybyste to viděl od začátku, Pardubice mohli dát gola, ne že ne, tak pojďme na ten rohový kop. Výborně, je to gol, tyčka, ještě to tam doráž, škoda, tak to byla nádherná hlavička. Poločase, Šranci řekl balón, ještě ho posílá Juráskovi, Jurásek střela, je to gol, je to tam. Center hlavička, tam obdu, kde tam byl a druhá hlavička a to už bylo prakticky do prázdný.
branky, Kovo píše, to snad není možný, to není možný, jak se tohle může stát, že tam takhle zůstane hráč sám úplně vzadu, nikdo ho nebrání. No, ta nahrávka od Tyžany na Tomiče nebyla vůbec dobrá, Tyžany na tom nebyl připravený. Je to gól! Je to gól! 74. minuta! Jo, je to gól! Ta! Wow, tak on to nejdřív vybojuje. To je taková škoda, to měl odkopnout, ne nahrávat, ty vole. Penaltu můžeš jenom blbě kopnout. Už hrajeme půl minutu přes, jako proč? Rozhodčí se prostě rozhodl, že ta Bohemka nám musí dát toho vítězného góla. Ty vole, já se... To snad není možný tohleto, to snad není možný. Teď evidentně šla normálně hra a rozhodčí na ruku Bohemce neskutečným způsobem. Není možný, tě. A teď pozor, Birmančevič po pravé straně proniká, ten nebezpečná situace, Dolího tam nahání ze zadu, tyhle, už mu to seber, to snad není možný, moc se tam prohání, potom velkým vápně, Sparta nás zmačkla, to není úplně do, ty vole, dostáváme gól a hned na začátku zápasu, 6. minutě, wow, Pečka, pojď napředu, pojď, našli to tam, chytil ještě Zadovka, Jurásek, tvrdá střela, gól, je to tam, 12. minuta, 1-1, Jurásek, přátelé, ještě ze svého postavy do základní sestavy, ten nám to vrátil, au, to je škoda, tak nepřesnosti nás provázejí po celý ten zápas, samozřejmě je to určitým způsobem nervozitou, ale taky to je tím, co nám soupeř dovolí, a soupeř nám bohužel v tomhletom zápase dovolí sakra málo. Ty vole, tak tohle je špatný. A je to gól. Do prkínka. Teď je to rozhozená i obrana Sparty. Ty vole, co si to tam furt na... Výborně, střel. Gól. Je to tam. Ty vole, my jsme dali góla. Ty vole. Wow, šranc! Nějakého zbytečného góla, neříkám, že ty dva byly úplně zbytečný, ale je škoda je dostat. Ne, ty vole, já se z toho posadu. Žany. Gól! Vole, je to branka, 89. minuta, wow! Je to tam, ty vole! Telný v této situaci, věřím tomu, že Sparta padne. Na mě nesmí nám Sparta rád volat. Už se to tam zase nějak rýsuje nebezpečně. Ty vole, vstaně, do prdele, 90. minuta, 40, jak je tohleto možný? Tyhle, ten zápas byl celou dobu tak úžasný, a teď to tam padá z každý druhý střely, to snad není možný, ty vole. Ještě jdi tam do něj, Čtyři minuty se budou nastavovat, ještě máme čas s tím něco províc, ale musíme se dostat k tomu balónu. Sparta to tady takhle uhraje, ty vole. Se bude kopat proti nám a čas běží. Musíme tomu věřit, jako proti Lisabonu, kdy jsme dávali úplně poslední minutě prodloužení góla. To je samozřejmě nepříjemná situace, ale stále ještě pořád je čas. Pokud to výborně srazil, ale Leš nevím, jestli to chytí. Si dělá prdel, ne? Ty vole.
Staněk, chytím, Ario, rychle dopředu. A vykopáváme, ještě máme nějaký čas. Dobře. Tyžany, vem to na sebe. Tvrdá střela. Další. Gól! Ty vole, v poslední minutě. Jo, tak to je závěr. To je závěr. Jurásek dlouhou střelou při zemi. 4-4. To, konec zápasu. Jurásek si dal hat-trick. Neviděl jsem lítat žádný čepice na hřiště. 4-4. Co na to říci? Já jsem zklamán trošku. Já jsem chtěl vyhrát. Ale jsem zase nadšen z toho, že vás tolik přišlo. Že vás tady v jednu chvíli bylo skoro až 40. A že jste někteří vydrželi, doufám, že jste dali odběry, že jste lajkovali. A...